Už jen týdny zbývají do otevření jezera most veřejnosti. V prostoru pláží probíhají dokončovací práce, tak aby se mohli přijít nebo silnicí kolem přesunutého kostela přijet první návštěvníci. Co vše zde najdeme a jak vybaví město most rekreační lokalitu do příští sezony? 12. září se jezero zpřístupní veřejnosti, lidi si můžou projít kompletní zázemí pláží, komunikací, můžou se projít kolem celého jezera. Vlastně 12. září tady budou pouze provizorní sociální zařízení tojtojky. Další vybavení pláží se potom chystá na rok 2021. Provozovatelem areálu tady jezera a pláží budou technické služby města Mostu. Proto v rámci projednaného rozpočtu města na příští rok tam bude i kapitola jezera Most, kdy s technickými službami budeme konzultovat potřebné finance na provozování jezera v příštím roce pokud se budete chtít u vody občerstvit, lehnout si pohodlně do stínu nebo se ve vodě zabavit, nebudete muset nutně vše vozit sebou. Plánujeme do vybavení od příští letní sezóny, to znamená na jaře, zde budou dobudovány stánky s občerstvením, zázemí pro správce areálu a podobně. Provozovatel zde bude mít takové ty základní pomůcky na půjčování, pedalboardy, plavecké potřeby a podobně. Budou zde instalovány od příští sezóny slunečníky a budou si moci půjčit návštěvníci i lehátka. I když toto vše najdeme u jezera příští rok, už po otevření nyní v září bude jistě lákat okolí jezera k výletům obyvatele nejen Mostecká. A pokud se na přelomu letošního léta a podzimu bude chtít někdo vykoupat, ponoří se do křišťálově čisté vody. Čistotu vody pravidelně prověřuje palivový kombinát a dosud jsme neměli, neměli zprávy, že by kvalita vody nevyhovovala. Je to jedna z nejčistších vod v republice. Průzračná je do několika metrů hloubky. Stačí letmý pohled od břehu a už máte chuť si jít zaplavat. Já jsem s těmi pracemi, které tady proběhly, velmi spokojen. Už je to mnohem útulnější, jsou tady dětská hřiště, ty pláže už samozřejmě dostávají nějaký ráz, který budou mít finální. A myslím si, že příští rok, až tam uvidíme i slunečníky, hlehátka a další věci, tak se sem určitě každý bude těšit. Jezero Most přitom jednou nemusí být pouze jednodenním cílem návštěvníků. Palivový kombinát Ústí do budoucna plánuje vybudování kompletně zařízeného kempu a také zázemí pro vodní sporty. Prostoru je zde na vše dost. Zajímavost na závěr pro ty, kteří to nevědí. Mostecké jezero je rozlohou větší než Máchovo.